Čau lidi, já jsem Matušenček, tu dalšího vlogu na kanále Extrémní pokusy Second Channel. Oh yes, takže právě jsme překonali hranici 100 odběratelů. Je to úplně jiný číslo oproti hlavnímu kanálu a jsem ostříhaný. Čumte na to, nice. Takhle. Dneska nám škola nabídla, že bychom mohli jet na zájezd do Londýna, do Anglie na pár dní. Stálo by to 9 000 a já přemýšlím, jestli tam mám jet. Pokud bych tam jel, tak napište do komentářů, jestli byste chtěli ode mě videa, kdybych si tam vzal kameru. A jestli byste ode mě chtěli videa, a jestli byste ode mě chtěli videa, jako z té Anglie, jako co tam děláme a jak vlogy z jízdy, jak to vypadá. A různě tak prostě natáčet různý památky. Nesvítí mi jedna žárovka a neumím to opravit. Už jsem jich prasknul hodně. Takže to by bylo všechno. Vydali jsme 3. vlog na kanále, na tohle kanále. Tenhle byl asi nejvydařenější po tom prvním. Má 1 like a 70... Mám klikačku. A 72 zhlédnutí. A jo. No, takže já se budu snažit se stříhat i to ostatní. A to je asi všechno. Takže se uvidíme zase někdy jindy a dáme si tady pohled na bicí. Hele, není. Je to tam vidět? 12 splash. A to mám úplně luxusní takovou tu dálkově ovládanou. Ne, tohle ne. Zásuvku, která funguje na takovýhle ovladač malej, takovýho stráče malýho, který když zapnu, tak na něj mám zapojený tenhle ten fakt epický reflektor. Se ho střítám. Nice. Takže jo, takže tak. A to by bylo asi všechno. Jinak se můžeme kouknout na náš kanál, co tu máme všechno. Takže máme právě teď 108 videí, je 10:45 večer 7.10., což je dneska je úterý. Zítra máme tělák, prdele. A ten první vlog má 287 shlédnutí a 11 lajků a 9 dislajků. Takže tenhle ten je... Čau. Mamka. A hraju jsem 4. Už to zmizlo. Takže asi nějak tak. No, takže se mějte a uvidíme se někdy příště a děkujem za 100 odběrů. Oproti těm 2000 na 2500 na hlavním kanálu to sice nic moc není, ale je to taky úžasný. Já si takhle budu vždycky programovat hlasy. Oproti těm 2000 je to fakt úžasný, který, nebo jako oproti prostě na druhém kanále, kde je skoro víc videí než o tom hlavním. Je to fakt super. A jsem strašně rád, že to takhle dopadlo a ty odběry furt rostou, takže je to fakt super a jsme rádi, že můžeme natáčet. Mě strašně baví dělat takovýhle videa, takový rychlý a teďka s Vojtou máme naplánovaný, ale no v podstatě jo, nebo teďka s Vojtou máme vlastně, přemýšlíme o 2 pokusech. Jeden by byl střelný prach a z toho udělat nějakou petardu nebo něco takového. A druhý odpalovač pingpongových míčků. A to budeme muset schánět, sehnat nějaký
nějaký PVC trubky. A no, to vyjde asi 1000, takže no to není moc slavný. Ale fakt chci jedno toho Londýna, ty fakt, kdyby se to povedlo, tak by to bylo super. A tak jo, 9000 docela dost. A takže se mějte a uvidíme se někdy příště, takže čau.